Můžete ona tam bude na to krávní kole, že? Taky na to, ale možná. A ještě byste mě v budoucí vydělat jak? Ne, to jsem nechtěla. Já jsem to slyšel. Tam je zbudný. Já jsem měla jednou, ale kdyby mohu dobrou. Já už musím domů asi. Já jsem to nechtěla. Já jsem to nechtěla. Já jsem to nechtěla.